Hlavní novinky v nové verzi softwaru AutoCAD Civil 3D verze 2011 lze rozdělit do tří základních částí. Je to část o výkonu, věnovaná převážně vlastnostem softwaru jako takového, část o modelování, věnovaná tvorbě objektů v Civilu 3D a část tvorba dokumentace věnována převážně na interpretaci výstupů. Co se týká části věnované výkonu, zde jako hlavní novinka plná podpora 64-bitové verze, která nám dává možnost zpracovávat rozsáhlejší data mnohem efektivněji než v předchozích verzích a dále pak vylepšení systému jako takového. V části modelování začneme novinkou, kterou jsou takzvaná mračna bodů. Jedná se o soubory získávané převážně laserovým zaměřením. Jsou to obrovské skupiny bodů, které je nyní nově možné do Civilu 3D načítat. Tyhle body lze pak následně analyzovat, zobrazovat, případně z nich vytvářet povrchy. Mračna bodů dostala vlastní kategorii v prospektoru a nástroje pro jejich tvorbu nalezneme v položce pro zaměření. Důvodci pro tvorbu mračna bodů zvolíme nejprve název a můžeme přednastavit výchozí styl, tak jako to je běžné u civilovských objektů. V další položce vybereme zdrojový soubor. Vidíme, že vstupních formátů může být celá řada. Já vyberu soubor LAS, který je tedy přímo z laserového zaměření. V další položce můžeme zkontrolovat, co jsme nastavili a po stisknutí tlačítka Finish dojde k importování mračna bodů do výkresu. Program nám ukáže hlášku, že data budou importována na pozadí a během importu můžeme normálně dále pracovat. Takže vidím, že v dolním pravém rohu mám oznámení, že na pozadí je importováno soubor s mračnem bodů a mezi tím mohu normálně pracovat, vytvářet další objekty. Než se nám teda mračno bodů naimportuje, zastavil bych se trošku u menu. Vidíme, že pás karet byl lehce přepracován, trochu jsou pozměněné některé nabídky, ale princip a základní rozložení zůstalo stejné. Nové položky se objevily přímo v výkresovém prostoru. Jednak je to navigační kolečko, které umožňuje změnu pohledu a rychlou změnu do 3D pohledu. A pak je to paletka, kde jsou tedy základní nástroje pro posun, zoomovací nástroje, orbitu, případně ty sdružené nástroje opět pro navigaci. Po načtení bodů se opět v oznamovací oblasti objeví hlášení, že body byly načteny a můžeme přímo na body zazoomovat. Mračno bodů je tedy zobrazeno, i pro mračno bodů existuje kontextový pás karet, to znamená, pokud je označím, v pásu karet se objeví nabídka pro úpravu. Zde je důležitá nebo zajímavá položka o hustotě. Body jako takové obsahují, můžou obsahovat obrovské množství bodů a tímhle posuvníkem, respektive číselným údajem, můžu upravovat
kolik bodů najednou chci na obrazovce vidět. Má to samozřejmě vliv na plynulost práce a na rychlost. Tak jako u klasických bodů i u mračen bodů můžeme editovat jejich zobrazení, jejich styl. Můžu snadno přepnout například do analýzy výškové. Nadefinuji výškovou analýzu a po stisknutí OK dojde k její zobrazení. Pro lepší přehlednost se přepneme do jiného pohledu. Jednotlivé výškové úrovně jsou barevně odlišeny. Další možností, jak body stylizovat, je například pomocí rozdělení na kategorie. Pokud jsou laserově zaměřené body přímo rozděleny do jednotlivých kategorií dle objektů zaměřených, je možné je pak vizuálně odlišit. Pomocí této klasifikace tak máme tedy rozlišené budovy, zeleň, terén a samozřejmě tu klasifikaci a styly jednotlivých úrovní mohu upravovat. Pokud budu tedy chtít například schovat budovy, stačí je jejich položku jednoduše zhasnout a budovy budou schovány. Importovaných mračen bodů lze také vytvořit povrchy. Pojmenujeme povrch, zvolíme výchozí styl. Můžeme definovat, jestli chceme vytvořit povrch z celého zaměření, respektive ukázat oknem vybranou část nebo polygonem. A po ukončení příkazu dojde k vytvoření samotnému povrchu. Vidíme tedy, že povrch byl vytvořen a je možné jej dále běžně využít při tvorbě dalších objektů. U položky povrchy zůstaneme a rád bych vám předvedl novou funkci sloužící k tvorbě výřezů z povrchů. Pakliže mám takto rozměrný povrch a hodlám pracovat jen z jeho částí, mohu si díky novým nástrojům AutoCADu Civil 3D verzi 2011 vytvořit jednoduše výřez z toho povrchu. Já si tedy pomůžu zakreslením jednoduchého polygonu. A tento polygon bude definovat oblast, kterou bych rád využil k vytvoření výřezu. Ještě než tak učiním, bych možná upozornil na drobná vylepšení autokerovských funkcí. Jednak je to tedy, jak je patrné, možnost editace. A pak taky velmi zajímavá funkce, kdy odpadá nutnost pomocí klávesnice vybírat objekty, které jsou položeny na sobě. Zde je zřetelná malá ikonka a ve chvíli, kdy se rozhodnu vybrat jeden z objektů, vidím, že mi vyskočí paletka nebo nabídka, se kterým objektem bych chtěl pracovat. Nástroje je možné zapnout a vypnout ikonkou v dolním stavovém řádku.
Zpět k tvorbě ořezaného povrchu. Z nabídky pro povrchy stačí zvolit vytvořit oříznutý povrch. V nabídce tedy zvolíme povrch, ze kterého hodláme výřez vytvořit. Ve výkrese mám pouze jeden. Vyberu oblast, kterou hodlám použít pro tvorbu výřezu. Vidím, že mám na výběr buď to zvolit objekt, polygon, nebo oblast nakreslit. Zvolím již vytvořený objekt, označím tedy objekt. Potvrdíme a vyberu bod uvnitř objektu. Dále pak můžu specifikovat, jakým způsobem hodlám ten výřez dále interpretovat, jestli jej chci vložit do existujícího výkresu, či vložit jej do aktuálně otevřeného výkresu, nebo vytvořit výkres nový. Pokud zvolím tvorbu nového výkresu, je potřeba definovat jméno povrchu. Můžeme doplnit popis, ale nejdůležitější položkou je pro tvorbu nového povrchu v novém výkrese vydefinovat výchozí šablonu pro tento výkres. Po výběru šablony dochází tedy k vytvoření nového výkresu, do kterého bude výřez vložen. Nový výkres byl vytvořen pod názvem Drawing 5. Dále můžu tedy editovat styl vytvořeného výřezu a uložení do hladiny. Po stisknutí OK dojde k vytvoření výřezu v novém výkrese. Přepneme se do nového výkresu. A zde vidíme vytvořený výřez dle definovaného polygonu. Tento povrch můžu tedy dále využívat pro klasickou tvorbu a nemusím se výkres zbytečně zatěžovat obrovským modelem terénu. Další věc, která určitě stojí za zmínku u tvorby povrchu, je možnost tvorby povrchu z GIS-dat, kdy můžeme tedy přímo vytvořit povrch například ze souboru SHP.